Hejtí mě váš učitel? Už přes 15 let se pohybuju po různých vzdělávacích institucích, soukromých a státních, a narazila jsem snad na všechny typy učitelů, které si dovedete představit, a dokonce i některé, které si představit nedovedete. Asi víte, že já jsem učitel toho progresivního typu, to znamená, já chci učit podle současných standardů. A nejsem v tom sama, je nás poměrně dost. A čím víc dobrých učitelů, těch, kteří se fakt snaží, já potkávám a poznávám, tím víc se začíná opakovat jeden příběh, pořád dokola. O obrovském agresivním odporu, kterému čelí na svém pracovišti ve své škole, kam každý den chodí a chtějí dělat svou práci dobře. Ale jsou za to kritizováni kolegy, vedením školy, až tak, že je to třeba donutí tu školu změnit nebo ze školství úplně odejít. Velmi těžko se vysvětluje někomu, kdo to nezažil, jak takový odpor nebo kritika vypadá. Někdy vám to totiž ty lidé ani neřeknou do očí a vy to jenom tak cítíte a žijete v tom. Ale teď máme internet a na internetu lidi řeknou i to, co se osobně neodváží. Dala jsem tedy dohromady profily několika známých online aktivních učitelů, včetně sebe, a kritické komentáře od ostatních učitelů. Samozřejmě existují i podporující komentáře, ale já jsem vám chtěla ilustrovat ty kritické právě, abyste měli prostě představu, čemu zhruba běžný pokrokový moderní učitel čelí online nebo v práci.